Dneska se jdeme podívat na Kerry Kirsten, která vydala video s názvem Už stačilo. A docela mě zajímalo, čem to bude, vzhledem k tomu, že Kerry poslední nějaké vyjádření, když říkala, že není hezké, že lidi řeší její soukromí, které sama dává ven, takže to není soukromí, a že už nebude řešit svůj vztah. Spoiler alert, možná tady řeší svůj vztah. Dokola poslouchat nějaký keci typu, že ať se vrátím k někomu ze svých ex, nebo poslouchat, že já jsem ta špatná, že já jsem někomu ublížila, takže ač tohle video točím na jednu stranu strašně nerada, tak prostě Keci, víš, že tohle bude můj úspěch, že to bude banger, ty vole. Co bych rád řekl, bohužel to si vybudovala sama tuhle tu personu, stejně jako já se nemůžu stěžovat, že po mně lidi chcou, ať reaguju na Adélu, tohle. Jsou to věci, díky kterým mě znají, jasně, že po mně chcou. A když se podíváš na tvá videa, vlog s přítelem, přítel, asi víte, kam tím mířím, už to nemusím více ukazovat. Každopádně, pokud jsi založila kanál a nejvíce sleduji díky tomu, že ukazuješ sebe se svým přítelem, neboli ukazuješ váš vztah, tak jasně, že lidi bude zajímat váš vztah. Ukážu mlčet do nekonečna a nechat si líbit úplně všechno. Kor už z principu prostě nebudu podporovat, že tady dáme nějaký menší expose. Toxický lidi ze sebe dělají největší oběti a největší chudáky a ještě na tom budu profitovat. Ježíš, intro. Kámo, tak intro z roku 2013, vole. Svých vztahů nebo nějaký konkrétní důvody k rozchodu. Ale v tuhle chvíli už se chci prostě jenom bránit, protože ani jednou z těch dvou případů rozchod neproběhl tak úplně chybou na mojí straně. Hned vám řeknu proč. Většina z vás asi ví, opravdu. Že jsem měl... Nebudu spekulovat. Měla za život pouze dva vztahy a oba byly nějakým způsobem veřejný, takže víme, o koho jde. Já totiž v tomhle videu nechci tak úplně jmenovat, nechci, aby to vypadalo, že... Jaký má zrovna tohleto důvod? Měla jsi dva vztahy, co jsi řekla? Můžem polemizovat, ale dobrá. A budeš mluvit, předpokládám, o těch dvou vztazích. Ale nechceš jmenovat, a podle mě lidi si to domyslí, koho myslíš. Většina influencerů si myslí, že jsme úplně d***ní. My to asi zvládneme si to domyslet, koho zmyslel, ale jestli Nikose, anebo vole Dana. Ani teda sám pán není zrovna taktní a vypouští do světa nejrůznější lži, poškozuje mě, kde se dá, svádí na mě svoje neúspěchy a akorát si na tom honí čísla a ego. Aha. Ani nemluvím o tom, že se doslova vyžívá v tom, že si o mě pak lidi myslí něco špatného a ještě maximálně zneužívá toho, že já mlčím a nic k tomu neříkám. Ale to dneškem skončilo. Tak... Ty kravo, to je přísna. Takže proč jsme se rozešli a jak to mezi náma bylo? Rozešla jsem se teda já, z mojí strany bylo to... Nechci jmenovat a dám čet s profilovkou, ty vole, jež, kamo. Já nevím, vole, oni si fakt myslí, že my, kamo, normálně tady tak sedíme a děláme, že... jestli se mnou se chceš rozdělit, tak to udělej, nejsem. Já už nic hrát nemusím, já končím, je správný čas to udělat a mrzí mě, že to musím udělat takhle, ale tohle by mě zničilo, to si neřekla, mrzí mě to, já to vše napravím, chce to jen čas a jak myslíš? Hele, abych se tady Kerry zastal, kdyby moje přítelkyně napsala napravím s Y, taky pošlu do On jsem tehdy po mém rozhodnutí přijel s totálním hysterákem, jak se změní, jak bude lepší, jak dospěje, jak se vzpamatuje a uchlácholil. Už pro tebe nejsem útěk z reality. Jako na mě to taky působilo, že ten jejich vztah není vztah, ale to spíše takové pobláznění. Líbíš se mi velmi moc ze strany Kerry. Hej, upřímně, podívejte se na Kerry. Kerry prostě vypadá třeba na 27, 28. Bayer vypadá na 17, což mu i bylo. Teď mu je 18, jsem jízda. Takovýmhle lidem to prostě fungovat nemůže. Říkejte si, co chcete, ty vole. Jednomu člověku ze stovky by takovýhle vztah vyšel z toho důvodu, že když je 17, 18 a té holce 26, 7, 8, máte priority úplně jinde. Ten typek řeší, kde se půjde ožrat o víkendu, ty vole, aby na to máma nepřišla, mezi tím, co ta Borka řeší, kde tady udělá SROčko, aby nemusel platit socko, zdravko, ty vole, a tady, co si dá do nákladu a jak pojmenuje své dítě. To je úplně jiné světy, prostě. Jsem prostě tehdy řekla, že mu tu šanci ještě dám, ale stejně vlastně byla úplně zbytečná, protože se nic nezměnilo a vlastně to všechno nakonec bylo ještě horší. A cože teda bylo horší? Člověk by nikdy... Mimochodem, já to video neviděl, moje predikce, co jsem si myslel od začátku, že Bayer sně kvůli slávě a prachům, ona s ním je, protože je prostě hezky a je to taky ten f***boj. A takové vztahy nevydrží. Schválně si se pletu. Neřek, jak se za takovou nevinnou tvářičkou může schovávat takovej hulvát, který se ke mně dokázal chovat doslova jak hadru na podlahu. Ono to teda nebylo úplně od začátku, jo, abych mu zas úplně nekřivdila, on se pozvolna vybarvil asi tak po půl roce našeho vztahu, ale abych to teda maximálně zkrátila a zestručnila. Ten člověk byl naprosto toxická osobnost, hrozně mě terorizoval, omezoval, zakazoval mi věci, urážel. I prosím tě, jak se zrovna ty by se nechala omezovat, jako nevím, jak na vás působí Kerry a jak moc dobře znáte Kerry. Nemyslím si, že Kerry je zrovna typ člověka, který by se nechal omezovat, ale... To mě vydíral... Budeme tomu věřit. Vydíral, jo, no tak pokud se nepletu, vydíraně je trestný čin. Ponižoval, schazoval a hrozným způsobem teda se mnou manipuloval. Byl strašně žárlivý, dělal mi neskutečně žárlivý scény kvůli... V moment, co byl na Before the Clash, tak tam volali, že co Kerry a Pedro, přičemž Pedro by měl být nějaký zase 18, 17 lety, 19 lety fotbalista. Plný TikTok byl toho, že spolu
opravdu údajně něco takhle. Nedivím se, že žárlila, byl taky nedůvěřivý. Ničemu. Neustále mě hrozně hlídal, kontroloval, stalkoval moji lokaci, to stačilo, abych se hnula z baráku a už měl hned podezření, že ho honem jako někde podvádím. A to jako nedej bože, když jsem chvíli neodepisovala nebo nevzala telefon, to se normálně. Jasně, prostě žárlil, chápu. Se s ním jinak jako nerozcházela, že jo. No ale každopádně, kdykoliv jsem s ním měla jenom mluvit, tak to v něm úplně škubalo, když si začal kontrolovat, co já jsem lajkla na TikToku a našel tam, že já jsem lajkla video mýho prvního ex, kde teda byl shodou náhod jako Chrysos, který ho hlídal a byl to vlastně i důvod, proč jsem to lajkla, tak mě za to uhodil. Počkej, tohle to je velmi, ale velmi vážné obvinění. Razil mi takovou, že mi až křuplo za krkem, jo? A otázku, Kiri, proč jsi s tím nic nedělala? Tohle to není normální. Dává rozum, že ty bys mu asi úplně neubránila, ale jakože měla si s tím něco udělat. Jestli ti to přijde normální, tak ti jakože tady teď říkám, že to není normální a měla bys jít příkladem dalším ženám, které s tím taky nic nedělají, aby s tím něco začaly dělat. Takže to byl za mě už jako totální vrchol, že si dovolil na mě vůbec jako vztáhnout ruku a ještě z takovýhleho bizárního důvodu, že jsem někomu něco lajkla. Kamo, je jedno, jaký důvod, ty vole. Pokud by mě ženská nenapadla, tak já nedokážu si představit scénář, kde bych vole ženské napálil. Já jsem ten typ člověka, že když ty si ožrala a začneš mě z ničeho nic mlátit jenom protože můžeš, ty vole, protože jsem se na tebe špatně podíval, tak já si nenechám líbit, že mě cizí ženská dává facky. To samé, když more mě žduchne cizí typek a začne být arrogantní, já se prostě poperu. Ale v žádném jiném případě bych na ženskou už ruku nezvedl. Dobré, nebavíme se o postavit, to je něco jiného, okej? Okay? Měla si to řešit v ten moment. To mi pak ještě dělal takový naschvály typu, že mi schválí. Všechny screeny ve videu jsou jen náhodné úryvky, vám pro představu není tady vše. Nevešlo by se to? Ano, vešlo by se to. To video doslova může mít 100 hodin. Ono by se to vešlo. A spoustu podkladů už ani nedokázala dohledat. Pán jako podstrkoval, co jemu jaká holka lajkla a furt mi jako cpal pod nos, že mu... To mě ještě vyžíváš a děláš mi to o to víc na schvály, protože ti vyhovuje ten pocit, že máš moji pozornost a že mám strach. Tohle to má hodně kluků, protože hodně kluků cítí tu převahu té holky, že ta holka buď to má na lepšího, nebo že by je mohla vyměnit, tak rádi dělají tohleto, že... Já kdybych chtěl, tak tě taky můžu vyměnit. Já kdybych chtěl, tak můžu mít taky novolku. A to dělá hodně kluku kvůli tomu, že se prostě bojí. Možná se mi líbí, že mám tvoji pozornost, protože jí jinak moc nemám. Kámo, tak tohle. Jak Kerry říkala, že nebyla to úplně moje vina, jak se rozslychalo, jak se říkalo, hej, kdyby většinou na rozchodu, pokud to není fakt jakože nějaké domácí nebo jakékoliv tyrání, tak na to mají vinu oba. Možná ne. Přímo na tom rozchodu, ale minimálně na příčinách toho rozchodu. A pokud typek se cítil celou dobu vole, že nemá tvoji pozornost, po případě, že ty tu pozornost dáváš nějakým jiným klukům, tak víš prostě, já chápu, že máš povinnosti. A začal jsem si všímat, že ti dřív bylo prostě jinak, dřív to bylo prostě i vše jiný. Tak mi ublížeš, abys dostal, co chceš. A ty jsi nečetla, co tady ten typek psal. Ten typek psal, že má rád tvoji pozornost, protože jinak ji nemá. Ne, že ti ubližuje, aby dostal, co chce, okay. Ti neubližuje, to byla prostě blbá odpověď na blbou otázku a ti nikdy nechtěl dělat žádný naschvál, jasně. Nějaká holka napsala jako do DMs, to by ještě na tom nebylo nejhorší, nejhorší bylo to, že on si prostě fakt jako vypisoval s holkama. On mi dan vypisoval a Adam úplně vyvedl žárlivou scénu, přitom jsem ho pomalu neznala, když byl na dovolený, i ty Sáry vypisoval jaký Sáry. S holkama, když se ke mně dostávali všeli. A proč ty vole? Tam má screenshoty toho, že jí někdo napsal, že si s nima píšou místo toho, aby ty vole dostala screenshoty toho, jak si s těma reálně píšou. Já to taky můžu napsat, Sugar Danny mě penrovala do zadku. Je to snad pravda, ty... No, kdo ví, ty vole, dozvíte se na Hero. A to není důkaz, to je to, že já jsem to řekl. Důkaz by bylo video toho, jak jsem v předklonu... Necháme to na vaší představivosti, ty vole. Když už tak ty screeny, jak si s těma píše, prosím. Pojeb tě, až nebudeš mít holku. Jsem ready. Jako už teď, nebo? Takže první chat s holkou, který viděla, tak bylo, co dal přímo tady Bayer. Věř mi, nemusíš řešit holky, že si dělám jen srandu, doufám, že to nebereš vážně. Tohle to je doslova chat jakože Bayera. Je mi jasný, že ti holka napsala, hej, to je docela smutné, když první jakože důkaz toho, že tvůj kluk si píše s jinýma holkama, je od tvého kluka. Screeny, nahrávání obrazovky a jiný věci. Nebo že si jako doslova domlouvá věci, jo? Že se s těma holkama chce vidět, že s nima jako chce něco mít, nebo dokonce po Snapchatu jim vypisoval, že chce po nich nějaký jako konkrétní služby, taky jim posílal polonahy. Tohle většinou dělají lidi, kteří mají jakže tu jednu věc. Když máš jakože hodně peněz, tak flexíš penězma. Když jsi vypracovaný a nic jiného jakože v životě nemáš, tak neustále lidem předhazuješ, jak jsi vyrysovaný. Lidi, co jsou vyzrálí, tak já neříkám, že špatně ty vyfotit se bez trička, more, za flexi to. V pohodě, ale jakože nonstop to všem posílat, ty vole. No, nevím. Fotky po Snapchatu, to bylo taky super. Když se ke mně jako věci tohohle typu dostávaly, kor teda jako bych upozornila ještě na to, že ani nemohla říct, že to bylo starý, jo, protože speciálně tady, kde je vidět to tetování, tak to tetování si dělala, když jsme byli spolu. Co dál, no? Taky mi neustále hrozně lhal mi teda. Tady na to nic nemám, ty vole. Tady asi říká pravdu. To je pěkně svinské, s tím souhlasím s Kerry, ty vole.
hlavně o tom, že třeba řekl, že jde někam a ve výsledku byl někde úplně jinde, nebo třeba řekl, že jde s klukem. Počkej. Někam a ve výsledku byl To tady typek není u nějaké borky. Ten typek je u nějaké borky. A jako ty jsi to neřešila? Protože mně se hodně velmi zdálo ke konci jejich vztahu, že se prostě podvádí oba. Na mě to tak působilo, to tak na mě, že prostě oni jakože jsou spolu, jasně číslička to, ale reálně se oba dva podvádí. Jako tenhle ten screen to implikuje, když tady je typek polonahy u někoho cizího, předpokládám, v posteli. I tohle mimochodem haluz, jako fotici, takhle na tady nějaká lidi, pro mě takový lidi jsou kámo dno, ty vole. To je možná druhý příklad, kdybych dokopal nějakou borku. Tip humor. Jinde, nebo třeba řekl, že jde s klukama na party, že mě tam nechce, protože je to jako pánská jízda a jdou jenom kluci a pak se tam nadomlouval prostě nějaký holky a byl tam s nějakýma jinýma holkama, což jsem se pak dozvěděla buď tak, že se prořekli přímo nějaký jako jeho kamarád. Jasně, takže je dost možné, že tě podváděl, chápu to, naprosto není normální, s tím já s tebou souhlasím. Tvrdil, že to má jako z tréninku, jo. Nevím, jak se povede člověku udělat cucák z tréninku, ale... No jasně, prostě tě podváděl, chápu. ...kolem sebe spoustu lidí, kteří vlastně dělali to samý, co on a vzájemně se jako 100%. Jasně, tady jsme dostali velký expose, souhlasím s Kerry, že to je velmi pádný důvod pro rozchod. Různých screenů, které byly původně, když jsme měli já nebo ona vytržený v kontextu, tak najednou, když jsme to dali všechno dohromady, tak to začalo zapadat jak pucla. To teda mi přišlo nejsmutnější, když jsem se dozvěděla, bylo to, že nejen jim, těm holkám jí, ale i všem svým kamarádům tvrdil, jak vlastně spolu ani nejsme, jak mě pouze a čistě využívá pro fame, že si chce... Takže jsem měl pravdu. Měl jsem pravdu na začátku. Pamatujete si, jak jsem říkal, že ona s ním je kvůli tomu, jak vypadá, a on s ní kvůli penězům a fame? Nahrabat čísla. Ona podle mě nepřizná, že s ním byla čistě kvůli tomu, jak vypadá, protože hele, já si nedokážu představit. Kerry je 26 dle všeho. Typkovi bylo 17-18, to je rozdíl 8-9 let. To je jako kdybych já teď byl s 13-letou holkou. Jednak hup, is the sound of the police. A druhá, já nevím, co bych si z ní řekl. A to samé jakože 18 a 26, typek na střední, ty už dokončíš vysokou, takhle miliony lítají vzduchem, ty vole, 5 let zpátky spolupráce už s Bavorákem. Já teda nevím, co bych si řekl. To už bylo předurčené k tomu, že to selže čistě na základě tohodle. Ještě k tomu, když on je tak nevyspělý. Sledující na Instagramu a že až bude slavnější než já, tak mě pošle do... Nechci říkat, že už se to jednou stalo, ale... Měl za to, že jako já mu někdy zahybám, byl tím úplně jak nemocnej. Ale vlastně to pak v tuhle chvíli na jednu stranu začalo dávat smysl, protože jak on sám tyhle ty věci dělal, tak byl zřejmě jako úplně narušený a myslel si jako automaticky, že já to dělám taky, tím, že to dělal on sám. Že... Tak bych byl rád, kdyby se vyjádřil k tomu Pedrovi a k těm dalším nařknutím, bych řekl. Ale asi nemusíš. Jo. No a teď si vemte, že vlastně ještě přesto všechno to dokázal otočit proti mně, dělat ze mě tu nejhorší, abych já se vlastně ještě cítila špatně, abych já se cítila provinile a ještě divné já měla nějaký výčitky za to, že jsem se s ním rozešla. Že mi furt hustil do hlavy, že já jsem mu ublížila a že já jsem ta špatná. Takže mě... Upřímně jsem očekával úplně jiné video tohodle, já jsem očekával, že to bude další video, jak už vydávala několikrát. Neřešte moje soukromí je moje, proč se furt ptáte? Tady je úplně opak, tady je moje soukromí, vemte si ho, ty vole. Tak doufám, že v budoucnu zase nebude plakat, že někdo ty vole řeší její vztahy a soukromí, když dělá takovéhle videa. A ta hluska, mám dobré, takže teď prostě děláš expose na svého bývalého, jak si to děli, že? Toru začal špinit, vykládat lži, dokonce jasně. Nutit kamarády, aby takový ty nejmenovaný paní na Instagramu, co má ten hejtující profil na influencery, aby jí posílali špínu na mě, špínu na náš rozchod, aby se všichni jako dozvěděli. Brána v bráně. Občas se dějí věci, které si člověk prostě nezaslouží. Proč cenzuruje jméno? Všichni víme, že to je Dan Bayer. Všichni, kámo, to je úplně prostě zbytečné. Ona si myslí, že tady... Nejsi růžový panter, ty vole. Nejsi tady. Sneaky. Všichni víme, že ty vole, ona řekne, že měla dva vztahy, vole. Dohledatelně na tvém YouTube máš videa s tím typkem, ty vole. Hej, a dost. Jestli kamo najdu na tvém YouTube kanále, vole, proklikne ho Instagram na těch videích, kde jste spolu, tak jako já si tu dám normálně kámo glocka do držky. Ty vole, dobrý, žádný glock v držce dneska nebude, vole. Nemá tam odkaz na Instagram, ale máš tam jeho jméno. Tak hlavně, že ho tady jakože zamažeš, že dr. Bude to asi velký doktor. Kámo, já nevím, co to je, vole. A on, že si něco nezasloužil. On nejen, že dělal tohle to všechno, ale on i maximálně zneužíval moje dobroty a toho, že jsem prostě hodná. A víte, co já to ještě trošku zrychlím. Sorry. Já většinou videa sledu na dvakrát speed. Vím, že někteří lidi tomu nerozumí, tak aspoň jedna půl, protože to jsou fakt keci furt jenom dokola. A dělal si ze mě taxík, služku, hotel, zaj skoro restauraci, bankomat a... Ano, to, co většinou dělají holky z kluku? Ne, samozřejmě, to je generalizace a tohle to většina normálních holek ani ty vole v životě neudělá. No ale když se dá o influencery, tak ty holky, jakože které se na ty influencery lepí, tak velmi často se tohle to děje. Sami někteří influenceři mi řekli své nepěkné zkušenosti s tím, že se seznámili se slečnou, slečna je samozřejmě znala a potom to bylo, vole, dovolenky, penízky, šperky, blbosti. Bohužel,
Ale každý podle mě někdy zažil tenhle vztah. Já jsem ho naštěstí nezažil, protože jsem držgršlom, ega má neutrácím za sebe, na to, že bych utrácel ještě za někoho jiného, ty vole, jakože vyšší částky, dobré. Čokoládu koupím. Ale diamantový náhrdelník, more, to asi ne. Někdy divne svoji matku. Fňukal, ať mu koupím nový oblečení, nový boty, iPhone, sluchátka. No jasně, protože neměl peníze dle všeho. A ještě aby měl v 18. Chodíš s 18-letým klukem. V té době mu bylo 17-18, ten přelom toho. Co očekáváš? Že Borec bude mít more miliony na účtě jako ty, no to asi ne, kde to měl vzít. PlayStation, že chce jít na dovolenou, že nech... A měl jsem pravdu, teda jsem za to rád, vole, že s tebou byl kvůli penězům a slávě. Nebo nejsem za to rád, jsem rád za to, že jsem měl pravdu, ale nejsem rád, že se ti to děje, vole. Přestože tady můžu znít, že hejtím tady Kerry. Já ji chápu, mrzí mě to, že jsi našla takový vztah, ale doslova jsi našla 18-letého fuckboje z TikToku. Co si čekala, že se stane? Čekala jsi, že to bude nějaký vyspělý muž do života? No to jo. Chce sedět celý jar nějaký doma, jaký je chudáček, ať mu dám nějaký penízky, furt mi podstrkával nějaký QR kód a čekal, jako jestli mu na to vletím a jestli mu to pošlu. Tak přišel jsem. Vymyslel. Tak more, ježiš. Nebudu tady žebrat do peníze. Každopádně si můžete koupit hadry. Tenhle merch už se neprodává teď, už se vypl prodej. A jsou tam ještě nějaké jiné hadry, jestli chcete, ale budou se spouštět nové produkty, more. Něco pro autíčkáře, něco pro lidi, co rádi nosí, tak jakože přívěšky. No, znáš to, prostě vyčkejte času. Tam, že bude dělat trading, ať ho založím a pošlu mu nějaký. Ty, dick trading, Borec viděl moc Andrew Tata. Pár desítek tisíc, nebo pak zase pro změnu, že se mnou bude točit videa. Pár desítek tisíc, more, hej, většina lidí propálí na tradingu, ty vole, pár desítek tisíc během týdna. Záleží samozřejmě, z kolika tradíš. Jo, já jsem vole slyšel od člověku, který projel většinu peněz. Většina lidí projede většina peněz. 90% traderů projede všechny prachy, vole. Prostě emoce. A že z toho chce provize a takovouhle drzost měl. Co se z toho stalo to, že ze mě začal ždímat jeho bratr, že prostě to bylo už nejenom, že potřebuje jako on, ale že i chudáček jeho bratr a že taky nový. Já to s dovolením přeskočím, protože já nepotřebuju poslouchat jakože 10 minut v kuse, že dobře, ždímal tě z peněz. Není to hezké? Ovšem se to dalo očekávat vzhledem k tomu, jaký typ kluka si znašla. Podváděl tě? To už vůbec není hezké. Chtěl tě jenom kvůli slávě. To je zase k bodu jedna. Podle toho, jakého kluka si znašla, tak takový je. A nepotřebuji to poslouchat ale 10 minut. Mě tady ještě psychicky vydíral a úplně. Jasně, mimochodem to, že tě udeřil, vzhledem k tomu, jaké ty máš sociální dosahy, tak jsem si jistý, že by se to velmi řešilo. A mohlo by to aspoň ukázat nějaký příklad těm ženám, kterým se to děje doma běžně, že by s ním taky mohli na policii, že by se to taky mohlo řešit, že by taky mohli vole pustit ty domácnosti. Víš, ono totiž domácí na ty není hezké. Většina žen to neřeší, protože toho chlapa buď to miluje, anebo si řeknou, on se změní, on se zlepší, nezlepší, nezmění, jenže ty ženy si to neuvědomují, nebo reálně nemůžou odejít, protože mají dítě vole, nedokázali by se o sebe postarat, bla bla bla. Takže kdyby ty šla s tím na policii, bylo by to podle mě o tebe velmi krásné, ale nemusíš, že to je tvůj život. Že je to nakonec úplně jedno, protože minimálně mýmu prvnímu ex, který byl o těch 10 let starší a bylo mu těch 28, tak jako v některých věcech nebyl úplně moc lepší. Tam sice jako nešlo o nějaký ubližování nebo podvádění, lhaní a tyhle ty věci, ale co se týče těch peněz, tak tam to jako o moc jiný nebylo. Tam to bylo. Jo, takže teď říká, že Nikos jí sdíral z peněz. Fuj, Nikos jí buty vole. To vlastně vesměs to samý. Tam jsem taky vždycky všechno táhnula, já všechno jsem platila, já všechno jsem kupovala, já všechno jsem se starala, všechno jsem zařizovala, ať už v rámci domácnosti, bydlení. No tak záleží, kolik vydělává on a kolik ty, že jo. Samozřejmě, pokud vole oba dva vyděláváte třeba ty kilo, on pade, ok. Ale vzhledem k tomu, že ty spíše vyděláváš třeba tak 300, 400, 500, třeba kdo ví, vole, že jo. On třeba 30, 40, nebo nevydělával vůbec, samozřejmě vole, pade na pade vztah, ale tak jako většina, když máš jednoho člověka, který vydělává fakt hodně, a druhého člověka, který oproti tomu v podstatě nevydělává, tak ten, kdo nevydělává, se nedokáže užívat stejný život jako ten, co vydělává hodně, takže dává trošku smysl, že to platí. Stejně jako já, kdybych měl být s většinou slečen, tak ty slečny nevydělávají jako já a nedělal by mi problém jakože platit věci doma. Víš proč? Protože já už stejně platím, jakoby. Mě platit za dva nezrujnuje, jako by to zrujnovalo toho druhého člověka. Auta, dovolených, úplně všeho. Ten v životě za nás ani večeři v restauraci nezaplatil ze svého. Jo, takže teď jdeme šejmovat oba dva, ok. Dárky mi kupoval z mých peněz. Všechno vždycky, ať už za nás, za sebe nebo za mě, platil mojí kartou, kterou si nahrál do telefonu. Nahrál si ji i do všech možných aplikací a to ještě, když jsem si dovolila říct, ať si odebere, že se mi to nelíbí a že s tím nesouhlasím, tak jsem nakonec ještě já byla ta špatná, že jako co mě ubyde. Pak to nakonec řešil až můj právník. I tam jako dárky. Ty krávo. Taky typu iPhone, AirPody, Apple Watchky, šperky. Dobře, takže teď tady prostě shot. Taky to všechno bylo jako naprostá samozřejmost. Ale to jsem hlavně jako nesměla nikomu říct, jo, to když jsem někde jako řekla, že jsem něco koupila, zaplatila já, nebo že je něco ode mě, tak to byly jako scény, že ho schazuju před kamarádama, jo, a že se mu teď budou posmívat a takovýhle věci. Naopak. Mně se tady moc teď nelíbí, že to je si taková jedna strana mince, že on všechno špatně, on mě ždímal z peněz, to. Nebyl možná jít něco na tvojí straně, kdo ví. Jako vždycky se sebe dělal, jak on hrozně stojí za vším a jak všechno dokázal on a divně, aby to vypadalo, že já mám jako všechno vodně, jo, že doslova si na tom budoval svůj image. Hlavně, aby si všichni mysleli, jak je nejlepší klub na světě. No tak teď Nikos Fanning.
linky volají se žerou. Protože Nikos má tam úplně extrém loyal fanbase. Jako mě se tam úplně uráželo, jo? Že mi lidi psali, jak jsem s ním vyhrála život. Jako, co je na tomhle za výhru? Že si jako přivlastňuje můj vlastní úspěch, nebo já ani nevím, jak bych tohle to jako nazvala. Přitom všechny... Takzvaně bitva ek. ...my ty věci dělala prostě akorát jako kvůli videím, aby něco dokázalo lidem. Aby jako... si na tom udělal tu... Na druhou stranu, když se podíváme na to, jak ty si ho v úvozovkách využívala. Na videa, jo. Jak dlouho si s ním točila v podstatě každé video? 5 let staré video a od té doby skoro každé video bylo s ním až do roku zpátky. Takže ty si 4 až 5 let točila téměř každé video s ním a dala si ho všude na thumbnail, aby to mělo views. Vzhledem k tomu, že vím, kolik vydělává YouTube, ano, ještě 4 roky dozadu to nebylo tak jakože úžasné, jak to je. Stále to je dost peněz, ty vole. Takže to není jenom, že on s tebe ždímal prachy. Ty si na něj vydělávala velkou banku. Za to, že využívali holku kvůli penězům a vyškrábali se jí přes záda k nějakému jako svýmu pseudouspěchu. To nevím, jestli je tohle jako titulu frajer úplně hodný, bo... Kamo, toho tu zapaluje, ty vole, normálně zapaluje. Niko si dělej okamžitě vyjádření, ty vole. Ještě mi dělej další video. Niko si vyjádřil. O, jestli jenom žijem v tak zdegenerovaný době, že jako lidi cení lidi i za takovýhle věci, protože jako řekněme si na rovinu, že kdyby nechodili se mnou, tak by absolutně nikdo neznal na sociálních sítích. No jasně, ale tak jako musíš říct zase druhou stranu mince, že ty si využívala ty přítele na to, že si farmila views jako kdyby na YouTube. Stejně jako já využívám, ty vole, Sugar Danny, Kubinky, no všech, vole, já jsem další kanál. Já doslova budu ty videa na těch lidech, vole, na tom, co udělali. Většinu. 99%. Tak stejně ty si budovala ty videa na těch přítelích. Protože když se podíváme, nejoblíbenější videa, jo. Kde jsi byla sama, v jakém videu? Prosím vás, tady nebyl ve videu, smazal mi Instagram. 5 let zpátky. 15 nejsledovanějších videích je s tvým přítelem a potom smazání Instagramu, nedopočítal bych se, protože skoro všechny videa jsou s tvým přítelem. Měli asi tak 5,5 sledujících, když se mnou začali chodit a vlastně k tomu všemu, kde jsou, jsem jim dopomohla akorát já. Takže potom lepšem, co jsem... A oni dopomohli tobě. Mám řekla, což je teda jako úplně minimální procento toho všeho, co vůbec jako byla realita, protože to je takových informací, které se ani nedají zestručnit a narvat do jednoho videa, to bych tady jako mohla mluvit hodiny a hodiny v kuse. Takže věřím, že i tak si umíte představit, že není nic příjemného ještě teda potom lepšem poslouchat, že já jsem jako teda ta špatná, že jsem jeden nebo druhý vztah opustila, nebo že bych se nedej bože měla k někomu z nich vrátit. Nebo mi třeba přijde úplně absolutně scestný, abyste mi do budoucna psali, že někdo z nich byl lepší než nějaký můj třeba potenciálně další partner. Já moc dobře vím, co za lidi to bylo a proč jsem z těch vztahů odešla. Je to hodně jednostranné video, což dává smysl, protože by říkala něco špatného na sebe, jako to je jasně, že dává smysl, ty vole. Jako ano, oni tě využívali pro cloud, pro peníze. Na druhou stranu, ty se nevyužívala kvůli cloudu a penězům, ty se nevyužívala kvůli tomu, že když si dala přítele do videa, tak to mělo mnoho více views. Videa, kde si byla sama, 130k, videa, kde byl přítel, 300. Tady všichni v komentářích se samozřejmě i zastávají z toho důvodu, že to je venku 4 hodiny to video, takže to viděli pouze zatím její fanoušci, takže dává smysl, že se jí zastávají. Ale zítra podle mě, jak to vidí více lidí, tak už tam budou trošku záživnější komentáře. Já se ještě podívám na Nikose, jestli náhodou nevydal nějaký IG stories něco. A na Instagram Nikos nic nedal, ok? Takže uvidíme, jestli se k tomuhle Nikos nějak vyjádří. Takže tohle byl expose na její přítele. Nečekal jsem to vůbec od toho videa, ale zajímavě se to vyvrbilo. A nic zajímavě, že jste to sledovali, zanechte odběr. Mějte se krásně a čau.